pokračování. Dobrý den, druhé piplo. Dobrý. Potkali jsme spolužáka, takže jsme to museli udělat na 2 části a tohle ta druhá. To je jedno. To je ta druhá část. A kdyby Super hudba, Když jsme vzali ty peníze, tak bychom mohli jít na zmrzku. A mohli bychom jim ukázat, jaký nemáte. Proto to je fakt uraz. Kámo, tenhle urazí každýho. Den, pojď, zazvoníme. Myslíš, že tam někdo bydlí? Máš to? Takže tady To mám. je Julkova rebelská práce. Každý den. A jsi tam měl předtím na ruce brouka. Ty si byl ten začal. Ten ke škole, pojď. Karatemou. Co tady asi dělal... Co tady asi dělal Patrik? Hele a... Ty točíš? No. No, jak se to jde dělat? Z tohohle vlogu je úplný hovno. To musím vypípat. Hele a když mě efekty. Jo, dělám spes efekt, fakty, dělám fakty. Tak si na to editor stáhni na spes efekty. Nemá kendy. No ale, Za prachy ještě. ale je to jiná jako na Je. speciální efekty. Jo, je. Tak už je tam nedáváš. Já jsem jiný. No to je jedno. Tohle asi bude konec, tak to ukončíme. Tohle Fakt, jedna minuta. Kámo, 2 minuty. 2 minuty a 13. Tak ještě se zajdeme k tomu downa. Tak ne, tady to stopneme. Vyspěšil našeho koša. Jo, zakončíme to tady vyspěšil koša. Oh yes, Takže čus. koš. Takže čus, dejte like, koment a odběr. A hlavně tomuhle. já nemám žádný Jo, vlastně, pardon, tak tomu Že já máme. ne- Tak, ne- že čus. Možná neuvidíte o 6